Já jsem moc šťastný, že tady mám víc než 150 mladých lidí, což pro naši misijní diecezi je vynikající. A já myslím, že jde o to prožívat s nima, být jim nablízku, snažit se naslouchat tomu, co tady je pro ně důležitý, odpovídat na jejich otázky. No a zkrátka ukazovat, že biskup je někdo, kdo jde s tím Božím lidem a ne žije nějaký paralelní život. To je co? Tohle je správný tričko, to jsou moji, to jsou skvělí lidi z Karlových Varů tady. Tohle to je. Dostali jedničku a dostanu ho taky. Jaké otázky mají mladí lidé na vás? No celá škála. Od těch, které se týkají víry a předávání víry, až po ty, které se týkají jejich vztahů a morálních otázek. Zkrátka, když potom člověk se otevře tomu, aby se ptali, tak oni se ptají na všechno a to je dobře. Potkáte lidi z Ameriky. Teď skončil dopolední program, co jste během něj prožili, jak vypadal? Tak třeba mě zaujalo to, že jak se zmínil o tom, že Bůh nás stvořil k tomu, aby jsme byli happy, prostě šťastní. Máme být v životě šťastní. Měli jste možnost už se pobavit třeba s cizinci, vyzkoušet vaši angličtinu? Baví vás to? Tuhle možnost jsme měli a svůj angličtinu jsem tím pádem zhodnotil, že je velmi špatná. To, že jste z Karlových Varů, už jsme poznali podle vašich triček. Můžete nám ho ještě trošku víc přiblížit, to tričko, co na něm všechno nalezneme za symboly? Jo, no tak tady je asi nejikoničtější je Becherovka, pak jako teda Česká republika, jako, že je dobrý, no, že jako, že to je jeden jako z krajů asi nejdůležitějších a nejvíc produktivních a tak. A pak tady je teda ještě menší symbol, kdyby si nikdo nevšiml, teda jako Karlovy Vary s tím stupněm, jako tak, takový hlavní znak a tady už jenom jako ten důvod, proč jsme sem přijeli a tady takový slogan náš. Co říkáte na portugalskou kulturu? Mně se portugalská kultura moc líbí, akorát úplně porce na snídani mi nestačí. Úplně. Ale jinak portugalská kultura 9 z 10. Je to tak.